Good morning, dobré everybody. Ráno, dobré ráno všichni. Já se omlouvám, bohužel nemluvím česky. Zdravím vás všechny, zdravím Luci a vaši skvělou asociaci, která zorganizovala tuto akci. A již v úvodu jste slyšeli dvě velká témata, klimatická změna a válka. Můžete si říci, jak to spolu souvisí. Já se pokusím během následujících minut vám naznačit cestu dopředu a podpořit to, co řekli skvělí řečníci. Mír je ta nejvyšší hodnota pro nás, pro všechny. Mír je základ života. Bez míru nemůžeme přežít, nemáme šanci na přežití. Takže boj za mír je naše první povinnost a boj za solidaritu je způsob, jakým to dělat. Nicméně bych chtěl zdůraznit, že dnes, kdy probíhá několik krizí najednou, je tady COVID, jsou tady narušení dodavatelských řetězců, válka v Evropě, jsou tady geopolitické změny, je tady mnoho napětí, je tady celá řada cyklů, které byly narušeny, které jsou tady dvě hlavní síly, které zde vždy zůstanou. Jednak je tu technologie, inovace, kreativita a celá řada z vás jste zde, protože jste se rozhodli, že budete podnikaví, že budete něco vytvářet, něco stavět, že nebudete ničit. Často říkám mladým lidem, máte toho na výběr hodně v životě. Můžete kritizovat, můžete ničit to, co vytvořili ostatní, anebo se můžete pokusit sami něco vytvořit a postavit. A jsem skutečně hrdý na to, že mnoho z vás si právě zvolilo tu cestu kreativity, protože to je cesta kupředu. Zvolte si správně a pokračujte. A ta druhá síla, kromě inovací a technologií, je záležitost planetárních hranic a klimatické změny. Rozhodně se to nedá nějak obejít. Lidstvo se musí naučit žít jinak. Příroda potřebuje naši pomoc tak nebo jinak. A čím dříve něco uděláme, tím lépe budeme schopni se přizpůsobit. Dokonce bych řekl, že klimatická změna je novým společným nepřítelem lidstva a my se musíme naučit s ní bojovat a zjistit, jak ji změnit, ať už žijeme na severu nebo na jihu, na Dálném východě nebo někde na západě. Klimatická změna nerespektuje hranice státní, je to systémová změna, proto musíme i my pracovat na systémové úrovni, na produktech, na službách a celá řada z vás si zvolila právě tuto cestu a volíte inovace, které vedou k lepšímu klimaticky příjemnějšímu světu a tím budujete i mír, protože budujete budoucnost a připravujete se na to, co se bude dít v budoucnu. A jsem skutečně potěšen, že jsem zde, cítím se trošku jako dinosaurus, možná brzo vyhynu, ale je zde naděje v té další generaci a dokud máme tu naději, dokud se můžeme dívat do budoucna, připravovat se na ní, tak ji zvládneme, protože ta budoucnost závisí na tom, co my připravíme, co vybudujeme a můžeme si vybrat mezi válkou a mírem, mezi ničením a kritizováním a mezi vytvářením. Vyberte si tu správnou cestu. Jako Evropan musím bohužel říci, jako kdo se narodil po druhé světové válce, jsem vyrůstal v přesvědčení, že mír je něco přirozeného, co je tady s námi. Nicméně
poslední události nám ukázaly, že za mír musíme bojovat, musíme ho bránit. Není samozřejmý. Nic v životě není samozřejmého. Musíme to vytvořit, musíme se o to snažit. A proto jsem rád, že zde mohu být. A Lucie, to, co vy děláte, je jenom způsob, jak nevyhnout, ale je to také síla, která podporuje mír, protože se připravujete na ty dlouhodobé boje, které lidstvo musí vybojovat. A jednoho dne si myslím, že všechny státy si uvědomí, že zde je ten společný nepřítel a to jsme my sami. Jsme to my sami, je to klimatická změna. Musíme spolupracovat, musíme pracovat společně a já doufám, že uvidím, jak Čína a Spojené státy vyhlásí klimatickou změnu jako tu největší bezpečnostní hrozbu pro všechny a pochopí, že spolupráce je jediným způsobem, jak to vyřešit a doufám, že k tomuto okamžiku dojde dříve než později. Jsem skutečně rád, že zde mohu být zde v krásném městě v Praze, kde se minulost potkává s budoucností. Přeji vám vše nejlepší. Během celého dnešního dne rozhovory s hosty povedou moderátoři DVTV. Jako první bude s Georgem Kellem mluvit Martin Veselovský. Hi. Nice to meet you. So, please sit down. Děkuji, prosím, posaďte se. Německý diplomat, který založil největší dobrovolnou organizaci v oblasti udržitelnosti firem, předsedá Radě udržitelnosti společnosti Volkswagen a věnuje se společensky odpovědným investicím Georg Kell. Ještě jednou dobrý den. Zajímá mě, jestli jsou firmy, které neřeší udržitelnost, neudržitelné. Let's put it like this. Řekněme takto. Mnoho firem stále ještě může vlastně pálit svět. Ten systém není tak robustní, aby odměňoval jenom udržitelné praktiky. Umožňuje stále znečišťování, umožňuje pořád to špatné chování. Takže samozřejmě jsou tady pořád společnosti, které ničí planetu, ale dobrá zpráva je, že více a více společností si uvědomuje, že je to závažné a uvědomují si, že klimatické hrozby jsou materiální hrozby, jsou tady různá aktivita, porušení těch dodavatelských řetězců, jsou tady rizika, která se neustále zvyšují, takže výhodnost udržitelnosti roste. Zajímalo by mě, jestli je to trend. Jenom dám najevo, proč se ptám, protože konkrétně v Česku téměř 3/4 investorů při svém rozhodování o investicích přihlíží k tomu, jak firmy řeší environmentální a sociální dopady svého podnikání. Takže opravdu je to trend? Určitě a je to velmi dobrý trend. Začal už v roce 2005, kdy jsme vytvořili ESG hodnocení financování a vlastně další faktory a možnost řízení aktiv odpovědným způsobem posuzování klimatických dopadů. A ten trend neustále roste, zvláště od roku 2014-15 od pařížského summitu se to rozšiřuje a dneska, ať už na Wall Streetu nebo v Londýně, v Šanghaji, v Singapuru, se o klimatickém riziku mluví jako o riziku pro finance a investoři se dívají na to, jak společnosti jsou připravené na budoucnost, jak se připravují na
dekarbonizaci, jak plánují, jak vyřešit emise, jak plánují přechod na čisté energie a stále častěji, jak se také zapojit do cirkulární ekonomiky. Takže je to skutečně megatrend, který je nezastavitelný. A to je ta dobrá zpráva. Megatrend. Jak investorům pomáhá váš fond Arabesk? Naše společnost, to je startup založená v Londýně, Frankfurtu a Bostonu. My jsme vlastně nezávislým poskytovatelem dat, který tedy není vlastněn těmi velkými společnosti. Také se zabýváme umělou inteligencí, která vlastně automaticky vypočítává nejlepší strategie udržitelné a také se to snažíme přenést do maloobchodu. A tak, aby si všichni mohli vybrat, kam budou investovat. Finanční průmysl nebo odvětví je stále staromódní a samozřejmě udržitelnost je něco nového. Stále ještě je před náma dlouhá cesta. Jaká kritéria by měly firmy nebo společnosti o sobě zveřejňovat, aby, jinak to vezmu, kdyby vy jste se zajímalo nějakou společnost, tak co byste chtěla, aby o sobě zveřejňovala z hlediska udržitelnosti, aby vám to vyhovovalo, abyste měl z vašeho pohledu jako skvělý přehled o tom, jaká ta firma je? Existuje celá řada ukazatelů, závisí to na konkrétní společnosti, na odvětví, na tom, kde působí. Je to velmi lokální, co se týče toho dopadu. Takže já tady velmi podporuji, co říká Lucie a její asociace, že zjišťují ty dopady v této zemi. Tady ta lokálnost je skutečně velmi vysoká, ale samozřejmě v rámci tedy environmentálního přístupu musíte vědět, jaké máte emise, jaký dopad má vaše podnikání na životní prostředí a také vlastně sociální práva, práva pracujících. To je něco, s čím se zabýváme dlouho. A na úrovni řízení jsou to takové otázky jako dobré řízení, boj s korupcí a tak dále. A samozřejmě faktory ESG se týkají dobrého řízení. Ty společnosti by měly být agilní, měly by se dívat do budoucnosti, měly by sledovat to, co je důležité. A velice často se ale setkáváme s tím, že ESG je považováno za něco, co se dělá někde vedle. Že je to taková show, ale jsou to data, která jsou stejně důležitá jako finanční data a já se domnívám, že finanční ředitelé postupně tato data budou využívat a společnosti budou více investovat do svých interních datových struktur, aby věděli, jak si vedou, co dělají, aby mohli přijímat lepší rozhodnutí. Mluvíme tady spolu, anebo já se vás ptám zároveň i jako zakladatele United Nations Global Compact, což je největší dobrovolná iniciativa udržitelnosti korporací na světě. Zajímalo by mě, jestli je pravda, že na počátku téhle iniciativy stála jedna dobrá řeč pro bývalého generálního tajemníka OSN. Ano, měl jsem to štěstí, že jsem pracoval pro Kofiho Annana, jednoho z velkých lídrů, schází mi velmi. A já jsem vystupoval v Davosu, on řekl, nepojedu tam, pokud nebudu mít říct něco důležitého. Já jsem měl asi 4 měsíce na přípravu tohoto vystoupení a to vystoupení se pak dostalo do všech novin,
viděli z toho titulky na titulních stranách v New York Times a v Pekingu a v Šanghaji. Takže to byla řeč a já už jsem pracoval na dalším konceptu pro jeho další vystoupení v Seattlu na ministerském setkání a potom vlastně zástupci a ředitelé se vrátili a říkali, tady jsou krásná slova o globalizaci s lidskou tváří, o použití určitých principů. Je hezké o tom mluvit, ale udělejte to. A tak to všechno začalo. Na začátku to bylo velice složité. Neměli jsme žádné prostředky. Přemýšleli jsme nad tím, jak ty abstraktní modely přetvořit, ale já 20 let cestuji, máme celosvětovou síť a skutečně to byla řeč, něco, co se většinou stává v akademickém světě. Někdy se to stane, že tady hlava státu mluví o tom, že by se něco mělo změnit, jako třeba Roosevelt mluvil o tom, co by se mělo mluvit a druhý den všechny agentury začaly to realizovat, protože si řekli, to je skvělý nápad. Takže z té řeči vychází potom i nějaké činy. O těch činech jste mluvil, že to bylo nejdřív komplikované, což mám pocit, že je jenom takový neškodný eufemismus pro to, co se vám potom podařilo, protože vy jste spojili 17 000 společností ze 180 zemí světa. To je úplně nepředstavitelná záležitost. Zajímalo by mě, jak se tohle povedlo. Bylo to jednoduché. Lidé všude, lidstvo všude má v zásadě stejné zájmy, stejné aspirace. Žádný otec nechce, aby jeho dcera byla prostitutka. Žádná matka nechce, aby syn byl vojákem, který bude zabit. Všichni chtějí mír, chtějí zdravé prostředí, aby byly uspokojeni. Spokojeny základní potřeby, takže když mluvíte s lidmi a ptáte se na jejich základní zájmy, tak lidé jsou schopni strašných věcí, můžeme vraždit, ale zároveň jsme schopni dělat i skvělé věci pro svět a je velmi důležité kultivovat ty dobré anděly, ten dobrý duch a vztahovat se vždy k těm kreativním silám a slavit to a udělat z toho pravidlo a kontrolovat ty temné síly. A s tímto univerzálním chápáním lidstva a OSN v té idealizované formě vytvořila celou řadu rámců Mezinárodní organizaci práce, Všeobecnou deklaraci lidských práv, bojuje proti korupci, je to 3000 rámců pro dobré chování, ale problém je s realizací těchto rámců. My nežijeme v dokonalém světě a v zásadě polovina těch světových vůdců, kteří se scházejí každý rok v OSN, jsou vrazy, možná přeháním, ale je to tak, ale to je ten nedokonalý svět, ve kterém musíme pracovat a ty mezinárodní univerzální principy jsou užitečné a samozřejmě i podnikání může být zlé, může být nelegální. A solidní společnosti, které vytvářejí pracovní místa, zaměstnávají lidi a řeší skutečné úkoly, před kterými stojí lidstvo, ty chtějí prosperovat, chtějí dělat ty správné věci. Takže nejprve ta naše společnost byla na takové křížové výpravě globální. Teď se změnilo a to je dobrá zpráva. Ten morální imperativ
je podpořen i materiálním imperativem, protože klimatická změna je něco velmi hmatatelného. Pokud něco neuděláte, tak budete trpět, vyhynete. Takže teď je tady skutečné zdůvodnění za těmi úkoly, za tím programem a díky tomu ten program roste a neustále se rozvíjí. No a pak je tady poslední otázka a ta se týká toho, co, a to je vlastně ta otázka, jestli válka na Ukrajině, to, co nás všechny ovlivňuje, v podstatě nějakým způsobem ovlivňuje celý svět, nejenom tou skutečnou válkou, ale i tím, co to přináší do oblasti energií vůbec a ekonomické krize, energetické krize, jak to ovlivní všechny ty věci, o kterých vy mluvíte a kterými se nejvíc zabýváte, udržitelnost, klimatická změna a tak dále? Krátkodobě samozřejmě existuje celá řada akutních řešení jako nouzových opatření, že tedy investuje Evropa do energetiky, aby neustále jsme mohli svítit, takže ten dopad je negativní, také se vlastně zvyšuje počet lidí, kteří trpí hladem, jsou tady vysídlené osoby a všechno se proudy se zrychlily. Evropa jde do recese a celá řada zemí má problémy na tu situaci reagovat. Co se týče střednědobého výhledu, tak ty dopady mohou být pozitivní. Pokud se z toho poučíme, pokud budeme nezávislí v našich energiích, pokud budeme používat obnovitelné zdroje lépe, pokud posílíte své dodavatelské řetězce, pokud posílíte cirkulární ekonomiku, investujete do těchto konceptů, tak protože pokud to neuděláte, tak budete zranitelnější a dražší. Myslím si, že jakákoliv krize může zrodit něco dobrého, a pokud ubráníme mír, tak uvidíme velký pokrok v energetické transformaci a uvidíme posílení koncepcí cirkulární ekonomiky, které jsou nezbytné, abychom vyhráli celou tu velkou válku. Pan Georg Kell, thank you very much for interview. Děkuji vám velmi. Thank you.